Dokument Podlízátky vznikl za podpory města Hradce Králové. Generálními partnery dokumentu jsou Next Reality, Matrix AS TN Trade. Hlavními partnery dokumentu jsou Hexagon Entity, Porsche Hradec Králové, Matrace Tropico. Partnery dokumentu Podlízátky jsou Salonky, Hradecké služby, HK Audit, Hit Radio Černá Hora, Hašpl, Jako, Enteria, Sport Invest, Valc, Prime Production, GIST, Vojenská zdravotní pojišťovna, Tecam PCV, Česká podnikatelská pojišťovna, Klimastyl, Dahasl, VAK a Tepelné hospodářství Hradec Králové. Hradec a i za moje působnosti hrál výborný fotbal. Že jo, prostě poráželi jsme Spartu, Slavii a tak dále. No, tím jsme se dostávali čím dál tím víc. Dostali jsme se poháru mistrů, poháru Evropy. Největší úspěch pro nás bylo získání titulu. Prostě jako Hradec je zážitek a makal jsem proto taky, abych se zlepšoval. No, když postavili v Malšovicích nový stadion, to mělo jiný rozměry, jiná kvalita hřiště. Když svému prostor venkovní, tak ten kontakt s těma divákama zase nebyl takový, jo, aby nám pomáhali při špatných věcech, aby pokřikovali nad soupeře, proč dělá tohle špatně, proč dělá tohleto. No, takže kvalitnější diváci byli na starém hřišti, protože měli k nám blízko, že jo. A vlastně házel se aut a divák vám podrží balón. Kdežto tady? Tady je vlastně hřiště, atletická dráha a potom tribuny. Takže ten kontakt s lidmi byl prostě jako horší, že jo. Takže nějaké nadávky nebo chválení, nebo to jsme mi na řeči neslyšeli. A tak Hradecký začali nový ročník ligy na svojom zbrusu novom štadioně. Pravda, budu muset na něm ještě mnoho věcí vylepšit, ale hlavné, nové hřiště je tu. Stretnutie proti pražskému Spartaku Sokolovo začal Hradec Králové vo veľkom tempe. Rýchle útočil, presne kombinoval i dobre strieľal. To bol obraz úvodu zápasu. Malšovický stadion v Hradci Králové existuje někdy od poloviny 60. let a čím dál tím víc se ukazovalo, že není příliš vhodný jak pro diváky, tak nakonec také pro fotbalisty. Vzdálenost tribun od trávníku byla příliš daleká a sledovat jednotlivé hráče bylo prakticky nemožné. Už před 30 nebo 35 lety se vědělo, že Hradec potřebuje stadion nový, a to byl jeden z důvodů, proč se do současného malšovického stadionu příliš neinvestoval. Jeho stav na přelomu tisíciletí už byl prakticky nevyhovující. Na radnici jsme přišli v říjnu 2018. Pan náměstek Bláha identifikoval postup Design and Build,
A to byl nakonec ten postup, který pro Hradečáky fotbalový stadion zachránil. Pokorně tě žádáme, vyslyš naše prosby, dej, ať se tento stadion stane místem radosti, odpočinku a upevněním bratrského společenství mezi všemi lidmi. Amen. Tak k zakázce na fotbalový stadion Hradci Králové jsme se dostali z celkem takového prozaického důvodu a ten byl v roce tuším 2015, kdy město pracovalo na projektu stadionu s tehdejší developerskou firmou a vlastně stadion byl součástí velkého nákupního centra. A protože ten projekt nebyl veřejnosti přijatý a vlastně dostal se do slepé uličky, tak nás tehdy vedení města oslovilo s takovou vlastně poměrně jednoduchou otázkou a to řekněte nám, jak by vypadal stadion bez obchoďáku. Tak pro nás to bylo od začátku nejenom o fotbale. Vzhledem k tomu, že ten původní malševický stadion vlastně měl tu škvárovou atletickou dráhu, tak jedna z prvních myšlenek byla ta, že chceme kromě samozřejmě fotbalu a fotbalových prostorů a zázemí pro fotbalový klub nabídnout i místa a tělocvičny pro další sporty. Takže jsme tu běžeckou dráhu, když už jsme ji nemohli dát dovnitř, tak jsme ji vlastně umístili vně toho stadionu. V Rozích je vlastně zázemí, respektive jsou tam vlastně dvě tělocvičny, dvoupodlažní. Ta jedna tělocvična plánujeme, že bude mít lezeckou stěnu. No, další multifunkční prostory vlastně se společenským, řekněme, využitím jsou v té západní tribuně, kde se dají pořádat různé prostě akce společenské, dají se tam pořádat školení, semináře a podobné typy akcí. No a na jižní tribuně jsme přišli vlastně s nápadem ubytování pro mládež, pro sportovce, pro letní třeba tábory, pro příměstské tábory. No a pod tou východní tribunou nás napadla myšlenka vlastně zřízení kryté běžecké dráhy, která vlastně má délku 107 metrů. A myslím si, že bude i jako v regionu poměrně hodně využívaná vlastně atlety. No a tohle to všechno jsme vlastně zabalili do toho pláště stadionu, do té hmoty. A je to vlastně korunováno tou kompozicí těch lízátek. Tak vlastně v tuhletu chvíli máme ty nejtěžší projekční práce a povolovací procesy za sebou. A nyní nás čeká to B, a to je tu vizi zrealizovat. Budeme si přát, abychom měli příznivé klimatické podmínky pro betonáž, pro základy. Aby se nám podařilo ta lízátka demontovat, nějakým způsobem pomocí těžkých jeřábů je položit. Někde, kde nám nebudou překážet stavbě, zrepasovat, no a vrátit zpátky do nových pozic. Budeme doufat, že všechno bude probíhat podle našeho projektu. Máme na to poměrně málo času. Čeká nás, myslím si, docela tvrdá práce a věřím, že to zvládneme, že se za ten rok a půl budeme moct těšit z té zrealizované vize.
My jako Strabag jsme poctěni tím, že jsme dostali šanci tuto zakázku realizovat. Máme zkušenosti se stavbami podobného druhu ve světě. Nejblíž byl stadion na Slovensku. Stavili jsme Rapid Vídeň a jiné stadiony. Uvědomujeme si, že stavba je naprosto zásadní pro region, nejen region. Stavba se řeší v rámci celé republiky, těch stadionů v Čechách vzniká velmi málo. Důležitá je i z tohohle úhlu pohledu spolupráce architektů. Stadion je naprosto zásadní pro Hradec Králové, je součástí sportovní zóny, která navazuje tady na ostatní sportovní areály, tenisové kurty, loděnici a tak dále. Ta důležitost toho projektu je zřejmá a i tak k tomu všichni přistupujeme. Nyní jsme se dostali do fáze realizace svislých nosných konstrukcí. Konečně jsme se dostali, jak říkáme, my stavaři ze země. Takže provádíme železobetonovou monolitickou konstrukci, což je konstrukční systém, který byl naprojektován a zvolen pro tuto stavbu. Tato stavba, jako asi každý stadion, je velmi specifická. I provádění této konstrukce vyžaduje mimořádné opatření, mimořádnou pečlivost a je to velmi náročný. Ke stavbě nám pomáhají 4 věžové jeřáby, celkový objem ty monolitické konstrukce řádově do 10 000 kubíků betonu. Trošku přepereme s počasím, zima samozřejmě těmhle pracem úplně neprospívá, nicméně tvarově ta konstrukce je velmi zajímavá a náročná, takže ty práce probíhají 7 dní v týdnu.
do konce roku bychom měli tuto konstrukci dokončit a pokračovat v navazujících pracech. Realizačně je to specifická záležitost. Stadion samotný je poměrně složitá věc a zejména v tom monolitu. Zejména ty tribunové stupně jsou náročné. Ta konstrukce ve sklonu vyžaduje speciální opatření a specifický přístup. I z hlediska pak povrchových úprav a nějakých navazujících prací, z hlediska přesnosti a toleranci je to taky velmi náročný. Po dokončení nosní železobetonové konstrukce, což bude teď na konci roku, tak se vrhneme se začátkem roku na vnitřní práce ve staveb tribun a toho zázemí. To je ta klasická stavařina, kterou známe všichni. To znamená výzdívky a všechny navazující práce související s vybudováním zázemí klubu, kanceláří, zázemí pro fotbalisty a všech obslužných prostor, jako jsou gastrokiosky, jako jsou konferenční sál, který tady máme, několik tělocvičen. Následně se budeme věnovat venkovním plochám, to znamená zpevněným plochám, areálovým sítím a všem navazujícím pracem. Aby mohla být lízátka funkční dalších 50 let, museli jsme provést spoustu kontrol, jednak vizuální, jednak se odebraly vzorky materiálů, kdy se provedly tahové zkoušky a chemické rozbory. Zhodnotil se stav povrchové ochrany stožáru, kdy byl zvolen způsob vlastně pískování a nových nátěrů, tak aby mohla být prodloužena životnost opravdu těch dalších 50 let. Tvaru lízátek nás dovedlo to, že jsme chtěli
aby mělo naše město něco výjimečného, na co můžou být všichni hrdí a co bude prakticky po Bílé věži a chrámu svatého Ducha další variantou Hradce. Původně ten panel jsme uvažovali, že bude čtverec nebo obdélník, ale nakonec to je kulatý, ty reflektory se tam vejdou a tohle to je něco jedinečného. Tento tvar se nám opravdu povedl, protože i v zahraničních odborných časopisech, kde jsou porovnávány osvětlovací stožáry různých fotbalových stadionů, tak ten náš z toho vycházel možná nejlépe. Plánováním fotbalového stadionu se zabývám možná více jak 15 let. Vzhledem k tomu, že tady vznikalo několik návrhů, já sám osobně jsem byl účasten asi u 4. Začalo to projektem s multifunkčním využitím, ale s obchodním centrem, což vzbuzovalo velké emoce. Poté následoval projekt, který měl být stavěn etapově, což nebylo úplně optimální, až v dnešní podobě multifunkční arény, která splňuje kategorizace 4 pro hraní fotbalových utkání, reprezentací, evropských pohárů, ale zároveň to slouží jako multifunkční stadion pro využití na koncerty, malé akce, větší akce, koncerty až 25 000 lidí, což v České republice nemá skoro obdobu na fotbalových stadionech, kromě Slavie Praha. A troufám si tvrdit, že to okolí multifunkční arény bude vybízet k tomu, že bychom tady dělali dožinky, společenské akce, divadelní festivaly, můžeme využít amfiteátr pro malé koncerty a můžou tady využít tyto prostory i sporty v Hradci Králové, nejenom fotbalové, ale i jiné. Zkrátka dobře, chceme, aby to sloužilo všem hradečákům a nejenom fotbalovým, ale všem příznivcům sportu, kultury.
Nacházíme se na dokončeném fotbalovém stadionu. Chystáme se na první fotbalový zápas. Arena je dokončena a připravena na zápas. Dokončili jsme trávník ve špičkové kondici, na který jsme pyšní. Úsilí, které jsme tomu věnovali, bylo ještě povýšeno tím, že v týmu jsme sami Hradečáci, takže je to pro nás srdcovka. Závěrem bych chtěl popřát všem Hradečákům, aby si stadion užili a využili plně jeho multifunkci. Úžasný, skvělý. Dočkali jsme se a já jsem vděčný za to, co tady vyrostlo, protože 15 let příprav, nesnází toho projektu. Ve finále 24 měsíců výstavby, kdy jsme se brodili v bahnem, kdy tady bylo obrovské staveniště, mraveniště. Vypadalo to termínově úplně neideálně, ale my dneska stojíme na prahu otevření naší nové multifunkční arény, na kterou musí být každý Hradečák hrdý. Každý Hradečák, nemyslím tím jenom fotbalový fanoušek, ale každý občan Hradce Králové, protože zase vyrostla v Hradci Králové dominanta, která je neopakovatelná a na kterou jsou všichni hrdí a pyšní, protože nás bude po celé republice jenom proslavovat. Těším se na všechny fanoušky, kteří si přijdou vychutnat atmosféru a uvidí to nádherný, co tady dneska máme. Ráda bych popřála všem Hradečákům, aby tady pod Lízátky zažili nějaký krásný zážitek, alespoň jednou za život, ať už sportovní nebo kulturní. Lízátka jsou naše. Hradecký stadion se mi moc líbí, moc se poved, jo, má krásný skelet, jo, klasická aréna prostě se vším všudy. A škoda, že se toho nedožil například pan Pokorný, legenda, fotbalista, který pamatoval titul, protože právě to, co bylo na starém hřišti u nemocnice, ten kontakt s divákem, když jste na toho hráče na rozhodčího mohl šáhnout doslova, jo, tak to tady v takovým trošku podobným gardu je i tady, tady je to blízko, prostě máte ty hráče pod sebou, vidíte je, prostě jste v úzkém kontaktu s hráčema a můžete s nima prožívat ten gól, můžete vlastně prožívat ty akce, můžete si to opravdu užít na tomhle stadionu. A hrozně se těším na ten první zápas, jo, až se tady vyprodá ten stadion, prostě všichni se tady sejdeme, otroci prostě, tady na severní tribuně a v čele s tím sektorem G, tady vytvoříme opravdu pekelnou domácí atmosféru, pořádnou, a zafandíme a poženeme otroky k vítězství.